Občas je takový ideální den na to si zahrát Amnížu. A tady ten den nebude výjimkou. Možná to vypadá, že začínáme tam, kde jsme přestali. Ale to tak opravdu jenom vypadá. Posledních 40 minut jsem tady totiž chodil. Za tu dobu se vůbec nic nestalo. Za tu dobu jsem prošel horejší komnaty, spodní komnaty, komnaty na uplnění mapě. A za celou dobu jsem nenašel, myslím, že ani jeden klíč. O, dobře, to jsem našel, to je vlastně pravda. A to je taky důvod toho, proč začínáme takhle trošku už 40 minut později a asi 15 metrů od místa, kde skončila minulá epizoda. Ono totiž, tady někdo napsal, nějaký úplně vypatlaný idiot, že se mu podařilo ukrást klíč. A ukryl ho na místě, kde ho nikdo nenajde. V skutku ano, gratuluji, úkol byl splněn, potlesk, protože já jsem ho za 3/4 hodiny nenašel. Byl jsem přesvědčený o tom, že to custom sedličky je rozbité. Že tady je bug. A že ho není možný dohrát. Až potom mi ruply nervy a řekl jsem si, že to není kurva možný. Tak jsem se podíval na internet. A no, jako ano, křivděl jsem té hře trošku. Ten klíč tady v skutku je. Ale než padne veškerá vina na moji hlavu za to, že jsem slepý, tak se pojďme podívat, kde ten skurvený klíč je. Já si to úplně přesně nepamatuju, protože já jsem se jenom podíval, kde bych měl hledat. Ale místo, kam ho autor tady to custom strička ukryl, je minimálně na pověšení za koule do průvanu. A myslím si, že to bylo někde tady. Jo, podívejte se, kolik je tady knížek, kolik je tady všech tady těch poliček, a to není jenom tady ta oblast, všude jsou tady poličky s knížkama. Ale to je jedno, protože autor od nás zřejmě očekával, že najdu ten klíč přímo tady. To bych se fakt posral, protože já tady slyším, jak se tu něco hýbe. Ale to je jedno, protože teď mě zajímá, že tady nějaký kokot tohle považoval za dobrou schovku pro klíč. Nebýt toho, že tady... Jasně, byste se otočili, abyste na mě líp viděli, že ano. Nebýt toho, že občas tu najdu. Nebo že občas někdo natočí ty custom storyčka, jako to teď dělám já. Tak já bych absolutně netušil, co se po mně chce. Kam mám jít. Ne, že bych teď věděl teda k jakým... super. OK. No nic. Klíč, který mě nasadal, už nechme být. Zajímavý stín. Kore, jako kdyby tady někdo přímo stál. Takže naše úkoly si shrneme. Dveře jsou zatlučené prkny, měla bych je nějak odstranit. Upřímně si už ani nepamatuju, které dveře jsou tady zatlučený prknama, protože jsem tady prožil až příliš mnoho dobrodružství. Tady to jsme si rozebrali v minulé epizodě, že Emma teoreticky mohla spát 40 let. Tak, co teď? Bordel na posteli. Až příliš mnoho objektů a věcí tady z té hry mi připomíná, jak to vypadá u mě doma. A samozřejmě, že režim nerušit, to je klasika, na kterou jsem se opět vysral. Paradoxně, když jsem tady běhal 40 minut a hledal ten klíč, tak jsem měl celou dobu automaticky od začátku režim nerušit. Takže mě na chvilku omluvte. Tak, Do Not Disturb máme zapnutý. Dobrá, takže my jsme přišli tudy, teďko. Zajímalo by mě, proč ty dveře vypadají tak trošku divně. Trošku odpilu, ale dobře. Ono je tady ty dveře, tady ta komnata. Je tady v každém pokoji, ono to tady není jenom tady ten pokoj. Já když jsem to tady prohledával, tak všude bylo takovýhle prostředí. Přístup, jo, picked up, klíč od dílny, dobře. Je tu Claire. Já tu Claire vážně nechápu. Nezáleží na tom, co řeknu nebo co udělá. Nic na ní neudělá dojem. Stále se mnou jedná jak s pitomcem. V noci jsem se s ní potřeboval o něčem promluvit. Jen promluvit. Ale ona mi přibouchla dveře těsně před obličejem a zamkla je. Je to vůbec možné? Už toho mám vážně dost. Použiji svůj klíč a odemknu si dílnu.
Uvidíme, jestli tam najdu nějaký nástroj, kterým bych prolomil dveře jejího pokoje. Chci vidět její výraz, když vyrazím dveře. Hádal bych, že asi nebude úplně nadšená. Hele, my máme klíč od dílny. Vez. To bude workshop? A já myslím, že vím přesně, kde je to dílna. A myslím, že to vím úplně přesně. A bude to... Bude to tamhle úplně na konci, potom ještě rovně a potom jsou tam takové dveře. Co přesně je za problém? Proč neběžíme? Ale no tak. Dobře. Nemám žádné otázky. Žádné otázky. Snad jenom jednu připomínku a to, že kulečník je dneska populární. Možná ne teda k účelu, ke kterému byl stvořen, ale... Fantazii nic se brání, že? Tak. Mám pocit, že tady možná, ne, tady nebyly žádný další zamčený dveře. Tady byly jedny dveře zamčený nahoře a druhý jsou ty dole, to je ta dílna. Který mi teďko půjde, proč to tady slyším za sebou furt nějaký kroky, sakra. Jo, to je srdce. Ono jí tluče srdce, já myslím, že jsou to kroky, ono to bylo dokonale v rytmu. Dobře. Buď je to tady, teďko si přesně nepamatuju. Ne, tady ne. A nebo je to tady. Jo, to je přesně ono. Zavřeme radši dveře, člověk tady nikdy neví. Tak, tady všude jsem hledal ten klíč, jsem si říkal. Tady by bylo příhodné místo možná, ale... Tak jo. Nedokážu pochopit, jak jsem mohla být 40 let bezvědomí. Je velice těžké se s tím smířit. Jsem zvědavá, jak moc se svět změnil. No, změnil se, takže tady je ten. Já nevím, jestli jsem to říkal v minulý epizodě, nebo v té, kterou bych nazval velké pátrání po klíči. Hledá se klíč. O bože, kde je ten skurvený klíč? A další jména, které mě teď napadají. Ale svět se změnil minimálně tak, že tady je elektrika. Ne teda všude, ono je to jenom v těch modernějších částech domu. Ono i spousta lidí v téhletý době nemá ve sklepě elektriku. Ale svět se změnil. Elektřina už je realita. U těch bohatších, což tady Emin otec nepochybně je, když tady má prachy na takový experimenty zvrácený. A na takovou velkou vilu. A taktéž nevím, jestli jsem to říkal v té části, kdy jsem hledal ten klíč, anebo v minulý. Ale každopádně, nevím, jak přesně dokázal všechno tady přestavět, když byl v té nesmrtelné formě, jakožto duch. Takže to nám náš tatínek bude muset taky vysvětlit. Musíme si na ně potom rozsvítit lampičku a trošku ho zpovídat, protože dělá tady věci, které se nám vůbec nelíbí. A je tady víc otázek než odpovědí, jakožto tak bývá. Davidův deník. Co jsem si od toho sliboval? Šel jsem dolů, abych našel nějaký nástroj, se kterým bych rozbil Claireiny dveře. Ale nepočítal jsem s tím, že dole bude tak velká tma. Copak doktor Coleman ještě neslyšel o žárovce? Přísahám, že jsem slyšel za tmy podivné zvuky, jako vrčení a sténání. Jsem se že štěkání, to bych ty vole čekal, že tady bude ta sračka z Penamry. Většina dveří tady dole je zamčená, ale budu pokračovat v hledání klíče, který by mi některé z nich zpřístupnil. Snad se mi podaří najít pár křesadel, abych si mohl posvítit. Za tu námahu to stojí, jen počkej, Claire. Což tak to je u názoru, jak moc chce člověk někoho nasrat. Jestli to někomu stojí za to, aby se tady nechal sežrat nějakou příšerou, tak dobře. Já mám co mluvit, co? Jenomže já se chci jenom dostarat. V
mém případě skutečnost, zatím jenom teoretická skutečnost, že se mi nějaká příšera zakousne, vole, zakousne do zadku, je jenom to nutné zlo na mý cestě k vítězství. I když, no, ježiši Kriste, do prdele. To jsem fakt úplně nechtěl. Se tady leknout v půlce přemýšlení, to je vždycky nejhorší, když to člověk nečeká. Ono je obecně nejlepší, mi přijde se nadechnout, když člověk čeká, že se lekne. A právě zrovna, když mluvím a tak nějak nad něčím přemýšlím, tak ten efekt takovýho jumpscaru je docela nepříjemný, hodně nepříjemný. Tak, tohle nejde použít, to jsem rád, že tady nemusíme dělat žádný další skurvený lektvar. Já bych za to, co jsem předvedl v Penambře, měl dostat nějaký doktorát. Z fyziky. A z chemie, teda spíš jsem debil. Možná ze všeho. Olice nám bohužel nepomůže. I když podle toho, jak je od krve, tak možná už někomu posloužilo předtím. Tak jo, co jsme to sebrali? Klíč od dolního patra dílny. Uvidíme, ke kterým dveřím se to bude hodit. Skvělý. Ty vole, 8 lékárniček, lahviček. 8 lahviček s olejem. To je asi rekord. To ani v mých custom storyčkách, kde jsem si občas řekl prostě jebat to, naházíme tam toho co nejvíc. Jsem snad nikdy neměl tolik lahviček. Buď jsem se naučil šetřit, abych tolik nebrečel neustále. A nebo jich je tady víc než světla. Ne, světla je tady víc než lahviček. Ne, světla je tady víc než tmy, sakra, kurváme. Oh, ok. V pohodě, každý máme svý nějaký cíl cesty. Jsem rád, že ten tvůj vede někam jinam než ten můj. Vůbec mi to nevadí. Ok. Co teď? Aha, tady je to taky zavolení. Počkat, nešlo by toho náhodou odvolit? Nešlo, co? A když se tam nahneme a podíváme, tak to vede do nějakého sklepa, dobře. To vůbec nevadí, protože to vypadá, že to vede k té cestě, kde byl ten grunt. Ok, další taneček lahviček, další taneček entit. Klíč bude někde poblíž, to si píše, jo. Ok, začíná nám tu trošku housnout atmosféra. Ale no tak. No to jsme trošku vprděli, hleda, že bychom našli nějaký sudy, který by tam na to šli vyskládat. Co si o to myslí Emma? Skvělé, schodiště je zničené, budu muset najít jinou cestu. Proč? Teď tu můžeme normálně na to naskládat nějaký krabice, neblázni. No ok. Jako s těma krabicema by to mělo trošku lepší efekt než tohle. To vypadá trošku zbytečně, ale... Počkat, já vím, že to šlo. Já vím, že to šlo, někdo mi to ukazoval kdysi. Nevím přesně, jaký trik v tom byl. Ale pokud tam není taková ta area, která blokuje pohyb, by to mělo fungovat. No nic. Stačí, když najdeme nějaký sud, který tady shodou okolností není, samozřejmě. To tady, ty dveře jsou vůbec odemčený? Ne, zamčený, ok. Zamčený, fajn. Nevadí. Radíme si. Proč se občas zastavujeme, nic nedělám? Protože občas mám žízeň a nerad bych, abych pil v momentě, kdy na mě něco skočí. Protože moje klávesnice se mi líbí takhle, jak je, když není politá.
tati. If you continue to try to stop me, I will make your life a living nightmare. So let that be a warning to you. Don't think I won't kill you just because you're my daughter. Jo, to je rozhodně to, co chce každá dívka slyšet o svého otce. No jo, ale problém je ten, že my máme trošku problém se sanity. Aha, dobře. Začíná to být trošku jako penambra. Už nevíme, co je skutečné. Toto tady může být a nemusí být. Může to být v naší hlavě, může to tady být jenom ohnutá realita. Protože on říkal, že jeho schopnosti, je to bylo příjemný tohle. Dobře, on říkal, že jeho schopnosti sahají mimo čas a prostor, či co. Že bych si dokázal představit, že přesvědčí můj mozek, že tady je tahle ta zeď, když tady není a mě začíná fakt srát to sanity. Takže si na chvilku rozpitme, můžeme obětovat klidně celý tady ten olej a pořád budeme mít víc než dost. Takže to v pohodě. Skvělý, tati, moc vtipný. Nechtěl bys takhle náhodou přestat trávit svoji dceru? Místo, abys byl rád, že tvoje dcera tady ušla takový kus cesty. Že je tak chytrá a všechno, že si tady dokázala poradit se všema těma nástrojama a přežít. Tak si tady ještě budeš hrát na čuráka. Tak jo, potřebujeme dát to sanity dohromady. Maximální světlo. Maximální světlo, Emo. Investuju do tebe tady olej z lampy, který když mi dojde, tak budu zase nešťastný, tak si toho váš. Tož co, jak to vypadá? Dobře, to už je lepší. Tady byly zamčený dveře, že jo? A tady se pořád nedostaneme, takže... A zase ty zasraní rytíři. To je úžasný. A, ok, já jsem to chtěl zvednout, ale... Nevadí, máme 29 tinderboxů. Můžeme si dovolit to trošku zapálit. Jednou mi za to poděkuješ. Ještě nevím proč a nevím jak, ani nevím kdy. Ale věř mi, že mám pravdu. Ten zámek je velice starý. Kdybych měla kladivo, snadno bych urazila zámek. Jo. A tam je nějaký žebřík nahoru. To by nebylo špatný, to by se nám mohlo hodně hodit. Vzhledem k tomu, že tam spadlo to schodiště a mimochodem, tu hlavu se ti sundal z nějakého důvodu. Abys na mě nečuměl. OK, tak se mi to líbí. Ty čuráku, že s tím kurva přestat. Z nějakého důvodu mě tohle to příšerně rozčiluje. Dobrý. Tak jo. Vážně, tohle už mě nebaví. Našel jsem pár křesadel, ale nějak zvlášť mi nepomohli. A aby toho nebylo málo, zahledal jsem člověka, tedy spíš něco, co člověka jen vzdáleně připomínalo. Měl podivně zdeformovanou tvář, slabě svítící pochodně vytvářené na jeho tváři hru stínu a ta vypadala ještě hrozivěji. Když jsem s ní zkoušel promluvit, prostě mě ignoroval a šel dál. Na stolech ve skříni jsem našel nějaké nástroje. Konečně se události začínají obracet v můj prospěch. Ach, víte, co mě pobavilo? Že tady ten dopis vypadá, jako kdybych ho psal já, protože já furt piču na to, jaká tady skurvená tma.
Takže jsem úplně se na chvilku zamyslel, jestli náhodou jsem to tady nenechal já někde. Aha. To bude dobrý, Jemo. Je to jenom mrtvola ve skříni. Viděli jsme tu horší věci. Počkat, to je David? Aha. V tom případě to není jenom mrtvola ve skříni, je to mrtvej David ve skříni. Upřímnou soustrast, dej sem to kladivo. Dík. Tak jo. My jsme chtěli urazit ten zámek. Tady byl a my budeme muset projít kolem toho debilního rytíře. Tak, tady už asi nic dalšího nenajdem. Jak je na tom sanity? Není to úplně špatný? Ne, že by to nemohlo být lepší. Tak se mi to líbí. Vidím, že už si konečně rozumíme. Teď se otočím ještě jednou a opovaž se mi tu hlavu zpátky. Já vím, že bude zpátky, protože jak jsem ji předtím odhodil, tak ležela u těch dveří a viděl jsem, jak zmizela. Není zpátky, ale ta hlava zmizela. OK, to je zajímavý. Čo, já se nechci otáčet zádama a mlátit do toho, když on tam stojí. Ach jo. Dovnitř. OK. Já vím, že samotný rytíř mi nic neudělá, ale... Toto sakra, to nejde zavřít? A, on tam je furt ten zámek, tak to... Já vím, že samotný rytíř mi nic neudělá, ale problém je v tom, že je to taková předzvěst toho, že tady někdo má špatný úmysly. Tak jo. Já budu trošku vizionář. A než tady cokoliv udělám, tak si umístím krabice. Nebo spíš krabici. Krabice. OK. Přímo sem. Abych mohl jednoduše vyskákat nahoru a zdrhnout. Jo, dobrý. Vychází to. Tak jo, teď se můžeme podívat do té skříně. Která je prázdná. OK. Tak jdeme nahoru. Nic dalšího tady už asi není. Fajn. Já, aha, to jsou tyhle ty dveře, no ale to nám v tom případě nepomůže, ne, protože... Nebo jo? Já mám pocit, že dojdeme jenom tam, kde je to zasypaný pořád. Ne, je to dobrý. Je to dobrý. Počkat. Jasně, my máme to kladivo, abychom mohli rozbít nějaký dveře, já už nevím který. Ale až je najdu, tak je rozbiju. Ta potemněná dílna mi velice připomínala vinný sklep, ale raději se nebudu vracet zpět ve vzpomínkách. A ty hrozny, jo hrozby, když mluvila o vinným sklepě, tak mě první napadly hrozny, ale ok, hrozby. Hrozby od našeho tatínka. No hrozny by mohly být taky, protože kdo by se nedal dobré víno? Já ani nevím, kde jsme, jestli jsme ve Francii, nebo jestli jsme jde v Anglii, tady v tom klasem storíčku. Nevím, jestli to tu někde bylo řečeno. OK, teďko, který dveře jsou zatlučený prknama? Mě by to seriózně zajímalo, protože... Jo, tady je ten výtah. Ten předpokládám, že můžeme vyřadit. Jo, počkat, teď já už jsem tu byl předtím, jak jsem hledal ten klíč. A výtah nefungoval. Já už jsem totiž byl tak zoufalej z toho, že nemůžu najít ten klíč, že jsem se pokoušel vyjet zpátky nahoru, protože tady to jsem označil za úplně zbytečnou oblast. Dobrá, takže tak. Dveře jsou zatučené prkny. Sakra, který dveře? Emo, mohla by si být trošku sdílnější ve svých poznámkách. OK, nahoře je to čistý, tady je to... Jo, tyhle ty dveře. Jo, tak to dává smysl, počkat zavřít. Základní pravidlo. Amníži. Nikdy nenechával to otevření dveře. Tady jo. Tady jsem byl předtím, jak jsem tady hledal ten klíč.
Bože, kolikrát ještě budu vykládat o tom, jak jsem hledal ten klíč. To je dobrý detail, jak je to na dvakrát. Kolikrát budu ještě kurva vykládat o tom, jak jsem tady hledal klíč. Na to by mohla vzniknout nějaká novela. Celovečerní film. OK. To vypadá jako nějaké opuštěné místo. Protože nemůžeme rozsvítit, protože ta tma... Ta tma nedělá dobře mojí Emě. Ani mě. Emě ani mě. Nemám rád pavučiny. Vždycky se to přilepí na ksicht úplně skutečně. Dobrá. Dobrá, takže jo. Co máme tady? Zamčeno. Máme nějaký klíč? Nemáme. Máme koule. Zajímavý. Hrajeme z holku a máme i tak dvě koule. To je co? To jo. To jsem na sebe normálně hrdý za to, co mě teď napadlo tady. To bylo tak nevhodný a debilní, až toho bolí uši. Navíc jsou to střípky koule a ne celý koule. Když už. Tak jo. Tady to vypadá hodně nepoužívaně, jakože hodně nepoužívaně. Skoro bych řekl... opuštěně, ale... Help me? Sakra, to mi připomíná... To mi připomíná, on je totiž na YouTube jeden Australan, který z nějakého důvodu ve volném čase jezdí na místa, kde byly nějaký velký tragédie, ale já to kecání využiju k tomu, abych si doplnil sanity, někde to a zapálíme. A ono to nejde zapálit, dobře. On jezdí na takový místa, kde někdo umřel. Jako třeba ta, nevím jak se jmenovala, ta Bathory, jak tam zabíjela ty mladý holky. Nebo do toho, do Aokigahara, do toho japonského lesa. A on tam vždycky, někde, hele, tady je svíčka. On tam vždycky jde s kamerou. Celý si to natáčí a potom to rozebírá vteřinu po vteřině. A občas on to nějak vyfiltruje a tam je slyšet, jak někdo třeba takhle říká prostě help me. Já to tam teda upřímně neslyším. Tak v 80% případů. Ale lidi jsou tam z toho v komentářích vždycky strašně vyjevení. Těžko říct, kde je pravda. Já se necítím na to, abych to soudil. Třeba jsem jenom hluchý idiot. Třeba je to tam daný postprodukcí, kdo ví. Ale teďko jsem si na to vzpomněl, protože... Přesně takhle to nějak zní. Tak jo. Tohle je trošku problém. Zamčená páka, nefunkční páka. Naštěstí náš otec ještě nebyl tak paranoidní, aby se zamykal páku. Co s tím, ty vole? To kladívko se nám rozbilo. Máme kladivo, normálně z kovu, z železa, nebo z čeho se vyrábí kladivo. A tím, že jsme praštili párkrát do dřeva, tak se úplně rozpadlo, nejspíš. To je trošku v prdeli, no. Čeká, tady jsou ještě dveře. To jsem asi ještě nebyl. Další pavučiny. Aha, jasně. To je hezký, já za sebou neustále zavírám dveře. A potom nemůžu přijít na to, kudy jsem přišel. To je perfektní. Tady ale stejně ty vole velká tma, možná, že jsme celou dobu šetřili ty lahvičky na tohle. Tak jo, co pak, ježiš, jsem se lekl chvilku, okej, co pak tu máme? Aha, to je dobrý. Indigový úlomek, úlomek duchů. Podle zpráv ze starých rukopisů, tento úlomek poskytuje svému nositeli jedny z nejkrásnějších mimosmyslových zážitků. Ti, kteří jeho účinek vyzkoušeli, hovoří o tom, že nahlédli do jiných světů, plných krásných andělů a polobohů. Právě kvůli tomuto úlomku
byl už v dávných dobách orb poprvé rozštěpen na více kusů. Rozhodně si tento úlomek nechám pro sebe, nikdo ho nesmí dostat. Aha, takže to je v podstatě něco jako tráva. Podle toho popisu. Nebo nějaký drogy. Nevím přesně, který se na ten popis hodí, protože tam ty sračky samozřejmě neberu, ale podle toho popisu to vypadá jako nějaká droga. A možná, že to tráva by nebyla daleko od toho. Přeci jenom občas můžeme vidět třeba naše kamarády, jak navštěvují jiné světy, když ve skutečnosti sedí vedle vás na kouči, že? Dobře, takže co teď? Počkat, ještě než půjdu pryč, ten úlomek tu je nebo není? Ten úlomek tu není. Jasně, to dává smysl, protože on tam psal, že si ho nechá pro sebe. Kurva, ta tma, ty vole. OK. Fajn. Jenomže. Ne, počkat, tady ještě byla jedna nějaký dveře, nejspíš, někde. A to bylo tady? Myslím, že tady. Jo, super. Tady taky rozsvítíme. Jo, oni tady chybí svíčky na tom. Nebo, jako šlo mi to zapálit? To bylo zase kurva co? Děláš si prdel? Děláš si prdel? Ježiš, potichu sakra jemo, ty vole. Já se to snaží přepadnout, ty pičo. Počkat, ale my máme nově jednu ruku, to je blbý. Haló? OK. Tak jo. Dobře, tak jo. To bylo dobré. To bylo kurva dobré tohle. Po nás po zádech, jak jsem měl teďko z toho. Do piči. To bylo fakt hnusný. To bylo fakt hnusný tohle. Fuj. OK. Pojďme se dívat chvilku do svíčky, protože to je uklidňující, jak to tady plápolá. Mimochodem zajímavost. Jeden z prvních, myslím, že první mod, který vyšel pro Amnesia Rebirth, bylo to, aby držela hubu, aby přestala neustále mluvit k tomu svému děcku a aby přestala narušovat tu atmosféru té hry. Což jako, já bych to pochopil, já jsem tam byl taky ve svým let's play jsem v jednom dílu konkrétním, nejsem na to úplně hrdý, ale byl jsem tam už na tu hru nasranej za to, že neustále na každém kroku musím něco číst, co ani nedává smysl, až štve mě to, že jsem to mohl vyjádřit trošku jemněji, protože jsem tu atmosféru potom narušil sám, tím, že se to chvilku pičoval. Ale to nevadí. Druhý mod, který vyšel pro tu hru, byl ten, že se upgradeovali. Upgradeoval se plamínek ve svíčkách a podobně na 60 FPS ze 30. Tož mi přišlo takový zajímavý, když jsem to teďka vzpomněl. Ale už zase začíná nám hrbat nějak. To není dobrý. Tady je taková skurvená tma, že to není dobrý. Pojďme si na chvilku rozsvítit lampu. OK, zbývá nám dojít sem. Tady to vypadá nějaký velký. Ah, Emma, there you are. Come and join the party. Everybody's here. Okay. Doesn't the music sound magnificent? I've invited the best string quartet in town. Jo, ta hudba je v pohodě. Ale líbilo se mi to líp. Když to bylo trošku osvětlenější. Jste ty skurvený rytíři. Na tomhle je něco zvráceného.
Hej, to je ten začátek té hry, to je začátek hry. Tohle. Ne týhle tý hry, to je začátek Emma Story. Toho prvního custom story. Pokud si dobře vzpomínáte, tak toto je začátek prvního dílu. Tady mě honil ten grunt. Tam na těch schodech jsem stál, když jsem před ním zdrhal. No. Líbí se mi, jak je to propojený, takhle. Já už jsem si vychvaloval to, ale prachy. Aha, to je olej namazání. Cože? To je ty vole za item, to jsem tady v životě neviděl. To je nějaký custom item. Plusové body navíc. To je takový ten custom item, který lidi aspoň nenasere, ne jako ten můj manuál, který jsem musel dát do afektu. Aby mi fungovalo, protože tam byl ten problém, ty vole, že já jsem tam potřeboval dát proměnu a ten engine, tam to není tak, že si nastavíte proměnou třeba ABC rovná se 1. Tam prostě ty vole, musíte si umět poradit. Jak mi řekl nějaký modrý člověk, můžeš být debil, ale musíš si umět poradit. Můj způsob, jakým jsem si poradil, bylo to, že jsem dal hráči ten item, který lidi akorát nasral, protože mi tvrdili, že zabírá místo a že je úplně zbytečný. Ano, ale je to proměna, protože potom můžu použít if has item rovná se 1, tak udělej to, else udělej to. To nikdo nepochopil. Proč? Já jsem udělal něco tak úplně zbytečného. Podle nich. Hele, nebyl... Co? Kurva, co to je? Hele, nebylo to zbytečný. Byl to geniální tah na to, jak vyřešit nedostatek proměných. Ale to... Je tak zvrácený, něco na tomhle divnýho, jděte už do prdele s těma rytířema. Rytíři mají sloužit královně a bejt to ochránci lidí a gentlemani a všechno možný, a ne tady nějaký periferní čuráci, který za mnou furt chodí. To se mi nelíbí. Kolik vlastně je mě? No, kdybych chtěl být zlej, tak řeknu, že přes 40, že jo, protože 40 let spala v tom, ve spánku nějakým. Ale vzhledem k tomu, že si ji zachoval úplně všechno, že vypadá stejně. Podle toho, co jsem pochopil, tak vypadá z ní stejně, jako by žádný čas neuplynul. Tak nevím, kolik by jí mohlo být. Mám milence, který zní tak kolem 20. Takže asi tak možná, no, bych to odhodl. Hele, tady byl ten křik, odsud ze zhora byl ten křik. Zase tyhle... Zase ty sračky, které nejdou ani zapálit. No, to už je lepší. Já budu muset tu lampu nechat vytaženou, ať se dáme dohromady. Olej máme, takže to v pohodě. Že to je prostě divný. Celou dobu si říkám, zasni tu lampu, sakra. A teďku ji nechávám rozsvícenou. Dveřní panty jsou celé rzavé. OK. Nic proti tomu. Přece jenom 40 let je dlouhá doba. Jo, tady žádné další dveře nejsou, že ne? Ne, nejsou. OK, v pohodě. V tom případě, já jak tady kecám, tak už ani nevím, kudy jsme přišli, jo. To je taky docela blbý. Ty vole, bude se hodit na promazání dveřních pantů. Hádejte, co s tím má v plánu udělat teďko. Přesně tohle s tím má v plánu udělat. Mimochodem je docela fascinující, kolik času jsem já tady té hře věnoval. Mých 130 hodin nahraných na Steamu je ještě v pohodě proti tomu, co jsem měl v DRM free verzi. Mě tady ta hra prostě neskutečně baví. Tady ta hra je od vývojářů, který jsou fakt dobrý, přátelský, neskutečně přátelský, otevření. Oni
Oni prostě i v roce 2007 tak podporovali multiplatformní hraní. Když to nikdo jiný nedělal. Možná tak... Dobře, možná byly dvě další hry, ale tak nic tak dobrýho jako Amnesia tenkrát nebylo. Na ostatních platformách a oni nás podporují prostě 14 let už. I když je to indie studio, který určitě nemá neomezený finance. Tak od první Penumbry. Já jsem za to tak vděčný, že tu hru prostě hraju pořád, protože mě neskutečně baví. Tvořím pro ní obsah. Množství doporučení tady té hry a celkově Somy a Penumbry a všechno, co jsem za ty léta udělal jiným lidem, by možná bylo srovnatelný s nějakou slušnou reklamní kampaní. Prostě Frictional Games jsou úžasní lidi. Je na ně spolehnutí. Nikdy mě nesklamali ještě. A myslím, že nápad přidat do té hry custom storyčka byl milionový nápad. Protože ta hra je díky tomu nesmrtelná. Ta hra... Nechci říct, že přímo stvořila Let's Play, ale myslím, že k tomu výrazně pomohla. Hele, jedna knížka je tu. Jedna knížka. Tam byla druhá. Židli do prdele. Tady byla druhá, kde to bylo, abych se zorientoval trošku. Tady byla druhá knížka. Respektive tohle je první, tam je druhá. Fajn. OK. Ale mě teďko zajímá, kde je třetí? Je zamčeno, ale nevidím klíčovou dírku. Já taky ne. No a když už si nemáme o čem jiným povídat. Tak i ten engine je úžasný. Ale který vývář vám dá na tvorbu modu úplně stejný nástroje, který používali oni ke tvorbě hry? Který vývojář vám dovolí používat asety, veškerý asety, které v té hře jsou, k distribuci, další distribuci, dál, pro vlastní nějaký potěšení z dělání custom storyček. Který vývojář ty hry po 10 letech udělá open source? Nikdo. Nikdo nikdy. Já vím. Až Frictional Games. V podstatě díky tomu, že ty hry jsou teďko open source, tak Amnesia je úplně nesmrtelná. I kdyby zanikly všechny platformy, na kterých to běží, a třeba za 1000 let si to chtěl někdo zahrát, tak si to zahraje. Kurva ty vole, my jsme tady něco odemkli. A já vůbec nevím co. Hej, to je... Aha. OK. A proč tady musí být tolik rytířů, kurva? Jo, ještě další provokace. Ještě další provokace, rytířka. Skvělý. Víte co, bez té hlavy se mi líbíte víc. Bez té hlavy mám pocit, že tady tu bitvu vyhrávám. Bez té hlavy mám pocit, že ještě mám šanci... Ty vole, tady jsou taky vystavený hlavy, dobře. Když jsou tady vystavený hlavy, tak budu na zemi. Prostě všechno bude volet jinak, než to je, ať jsem spokojený. Ať tě to tu nesere, protože to je jediný, co můžu udělat, abych bojoval proti tady tomu skurvenému moru zasraných rytířů. Já jsem teda původně o dveří myslel, že to je ta koule nějaká, protože to vypadá jako ten stojí na ty koule, na ten orb. Hej, to je tohle! Úlomek duchů. Indigový úlomek duchů teda, ne uchů, duchů, sakra. Nemám ponětí, co mě čeká při honbě za dalšími úlomky orbů. Bude to nelehká cesta.
Jo, Emo, jsem si jistý, že bude. Jsem si jistý, že bude. Jsem si jistý, že nebylo původně v plánu spát tady v tý... Hele, všechno je zpátky, jak to bylo předtím, sakra. A akorát ten úlomek opět není. Ten úlomek tu opět není. To už se jednou stalo. My jsme jednou sebrali úlomek a on zmizel. A všechno potom byl jenom sen. Takže moje teorie je to, že teďko jsme ve snu. Moje teorie je to, že teďko jsme ve snu. A musím říct, že se svojí teorií jsem poněkud spokojený. Jo, nebudu říkat, že ne. Musím se pochválit. Protože vždycky, když sebereme úlomek, tak ona propadne do snu a navíc. Nezapomínejme na tohle. Nezapomínejme na to, že ti, kteří jeho účinek vyzkoušeli, hovoří o tom, že nahlédli do jiných světů plných krásných andělů a polobohů. No, tohleto, až na ty skurvený rytíře, vypadá jako nebe. I ta hudba, všechno je nebe. Takže ano, tady to je účinek orvu. My jsme v nebi. A taky účinek trávy, no dobře. Tady asi někde sedí běžně Ježíš nebo Bůh a kujou tady nějaký... Hej, to je dobrý. To je alternativní varianta toho. Toho všeho. Tady je ta knížka pohyblivá. To je tam, to jsou ty chodby, ve kterých jsme teď chodili, akorát jsou předělaný, jsou jiný. Jsou v nebi. Já mám teda upřímně pocit, že chodíme stejnýma chodbama. Tý stejný skurvený tmě a pořád vystavený nepřátelům, který na nás můžou kdykoliv zaútočit, jenom Emma to vidí takhle. Emma si představuje, že je někde v ráji, že nic nemůže ublížit. Ale podle mě přímo teďko a právě teďko a nějak jinak než teďko stojíme v té skurvený tmě, co byla tam, drkotáme zubama a hrozí nám nebezpečí. Ale mně je to jedno, hlavně že je v nebi. Hello, Emma. I'm sure you have many questions about this place, so I'm here to guide you. Do you recall picking up the indigo shard of spirit? That is what brought you to this place. But if you check your inventory, you'll notice it's not there. For each orb realm you enter, you must find its identical counterpart in order to get back to your own dimension. But it will not be easy. You must pass a series of trials. The first one is just ahead. Sakra, tohle mi nikdy nešlo. Tohle mi nikdy nešlo. Ale mě by zajímalo, jestli tohle to byla Emma. Já myslím teďko skutečná Emma. Protože když jsem tak pozoroval to dění tady v tom custom storyčku a ty titulky, tak jsem jako nemohlo mi ujít, že nejspíš ten, no ten Neil je skutečný člověk, ale Emma je nejspíš taky skutečná. Že nejspíš ten člověk vytvořil custom story o něm a nějaký lásce svého života, což je roztomilý, to je hezký. A mě by zajímalo, jestli tohle to mluvila skutečná Emma. Ta holka, která ho tak fascinovala, že podle ní vytvořil postavu v custom storyčku. Vole, dá se potom chodit? Jo, dobrý. OK. Ono se říká, že the river's current here is very strong. If you touch it long enough, you'll go insane. Sink underneath and you'll be brought back to the start. Can you find a way across the river of life?
Teď otázka, tady ty zkoušky mi třeba v Penamře Black Plague na konci vůbec nešly. Každopádně. Ono se říká, že HPL2 Engine není dělený na to, na venkovní prostory. Ale když to člověk dokáže, tak to vypadá jako dobře. Sakra. Z nějakého důvodu mi přijde nepříjemný, jak ta voda proteče na mě, směrem na mě. Nevím přesně, proč mi to přijde nepříjemný, ale připravím to nepříjemný. Těžce nepříjemný, dělal jsem z toho zle. Dobre, to jako spíš bych to řekl takhle, mám z toho motion sickness. Kurva. Stejně jako v tom, když člověk poprvé zapne VR-ko a nedá si teleport, ale dá si full locomotion. Vole, jak tam skočit? Tady to bude určitě pas, tam nemůžeme jít, musíme to očurat. Protože život vám nikdy neukáže přímou cestu. Musíte si na ní přijít sami. Já bych řekl, že přímá cesta je tady. Dávná cesta, do prdele, asi ne. OK. OK, nenechme se zastrašit tímto neúspěchem. Prostě musíme trošku jinak přemýšlet. To ono to říkalo. My musíme je projít vodou, aniž bychom vstoupili do vody. Já nevím, tak co takhle použít úlomek, to bude asi podvádění, co? To bude asi podvádění. Sakra. To je zase hádanka, ty vole. To je hádanka pro lidi, kteří. Já nevím vlastně, jak na to ty lidi přijdou, protože mě tyhle ty sračky asi očividně moc nejdou. No. Ale já myslím, že za dnešek jsme udělali velký pokrok. A myslím si, že toto bude chtít čistou mysl. Možná nějaký čas strávený mimo kameru, protože já fakt netuším. Já tady teď víc přemýšlím, než mluvím, proto tady občas se zaseknu a čumím. Ale já momentálně fakt netuším, jak to udělat. A myslím si, že si tady dám nějakou chvilku mimo kameru, protože by to jinak z toho bylo půl hodinový video, ve kterém by se dělalo úplný hovno. Takže prozatím vám moc krát děkuji, že jste mě následovali v mojí cestě tady temnotou. I když teď nás výjimečně nic nehonilo, ale i tak. A uvidíme se u dalšího dílu, kde tentokrát už snad budu vědět, jak přeskákat ty šutry. Takže, jak už běžně říkám, díky a uvidíme se příště.